Ahoj, pěkný den přeji všem, vítejte u dalšího videa z naší série Road to the USA, kde hrajeme za tým Inter Miami CF. No a dneska, jak jsem slíbil v minulém videu, pokud jste to náhodou neviděli, určitě se na ní podívejte, odkaz máte teď tady na obrazovce, doporučuji kouknout. Jak jsem slíbil v minulém videu, dneska nás čekají dva zápasy. Jako první budeme hrát ligový zápas proti New Yorku Red Bull na jejich stadionu v New Jersey, na to se moc těším. A potom samozřejmě budeme hrát v finále US Open Cupu. Každopádně ještě předtím, než se dostaneme do zápasu, určitě pokud se vám video bude líbit, dejte like. Pokud jste to ještě tak třeba náhodou neudělali, určitě odebírejte kanál a hlavně si zapněte notifikace, protože takhle vždycky, když budu postovat nějaký video, budete o něm vědět a díky tomu vám žádný video neuteče. No, a teď už se můžeme pomalinko vrhnout do zápasu proti New Yorku Red Bull. Jenom krátký info, samozřejmě New York Red Bull je ve stejné konferenci jako my a je na 6. místě. Ztrácí na nás propastných 16 bodů. My máme navíc ještě tomu zápas k dobru. No a máme teď velkou možnost se přiblížit k Philadelphia na rozdíl pohopových 3 bodů. Takže to je utkání, který bychom docela potřebovali vyhrát. Tak jo, jdeme na zápas. Jean Bonjour zvažuje konec. Jean Bonjour hraje za nás první sezónu, myslím si, že hraje velice solidní fotbal, ale bohužel přemýšlí o tom, že by skončil s kariérou, no to je hot risk fotbalistů, který máme v týmu. Nedá se svítit. Každopádně další krásný fotbalový americký stánek v New Jersey, což je domovem týmu New York Red Bulls. Jeden z týmů velkého konglomerátu Red Bullových fotbalových týmů, jako je Lipsko, Salzburg, přesně Red Bull a další a další a další. No a my jsme v minulém videu se pořádně rozstříleli. Krásný stadion, ježiš, to je tak hezký. V posledním videu jsme se docela rozstříleli. Dneska nás čekají teda dva zápasy. Ten druhý bude v finále US Open Cupu na neutrální půdě, jak jsem zvědavý, kde se to finále bude hrát. Doufám, že na nějakým pěkným stadionu. A dneska samozřejmě musíme zdolat Red Bull, abychom se hezky v tabulce dotáhli na Philly. Pak bychom ztráceli už pouhopové 3 body. Trošku spolupráce s Handanovičem, která naštěstí byla úspěšná, ale nakonec jsme o balon stejně přišli. No a Red Bull nás nastoupil teda ve velkým stylu. Asi si dali trošku toho svého drinku, chlapci. Ale nakonec i města u balónu. A trvalo, než přihrál, bohužel. Dobře. Tak a už konečně pojďme taky my dopředu. 10 minut, fuč, my jsme se ještě pořád nedostali na balón. A tohle to je dobrá nahrávka na Pizzara. Dobrý odvážný balón. Teď jsem si to moc dal od nohy. Je, úplně jsem to viděl, jak mi ten balón ulít, to je škoda. Ale špatný odkop a opět jsme na balónu, to je dobře. Ale ne, jsem zmáčkl dobře, nakonec jsem to udělal dobře. Pojď. Higuain, ne. Ještě, ne, to byl asi offside, že? Ježiš, to jsem to zvrtal, jak jsem to vůbec nechtěl udělat. Zaprý tady ta nahrávka vůbec měla jít na Robena, ne na Higuaina a pak se to nějak, celý zkazilo. Nevadí.
A se tak ho občas stane. Jaj. Tak. Tak se seje, mak. Zatím teda ale Red Bull docela nebezpečný, docela často se nám dostává na vápno a teď se třeba divím, že hráč vůbec nevystřelil. A pojď mi tam, krásný balónek na Robena, Arjen Robben! Stále Robben! Ježišmarja, já jsem nevěděl, co mám dělat. Dobrá obraná práce. Ježišmarja, to byla naprosto tragická nahrávka. Ale je, to byl kousíček od toho, abychom se dostali k balonu. Hele, ale Red Bull je klídek, jo. Klídeček. Výborně, Handanovič. Tak po mé. Robben si naběhne teďkon. Ve spolupráci s Higuainem něco vymyslej určitě, ale ne. It's bad. That's very bad. Ježišmarja, my než ten balon vždycky získáme od nich, to je hrozný, takový ťukesy, stejně to nikam nevede, stejně ti ten balon seberu. Tak nevím co, tak teď nám tam dobře prošel. Hele, a dost, přestávám vás stíhat. Stačilo, i to sem. Fuj, tohle bylo teda za 5-12. Tak i města. Vyšli Iggyho. Higuain ještě vystřelila Pellegriniho. Dobrá spolupráce, no! Higuain! Ježišmarja! Jsem to asi překombinoval trošku. O, teď se Pištěk nechal vyvést, ale... Výborný obranný zákrok a ještě hlavička. Fantastická Pištěkova práce. Tak, vyšli ho. Pizarro. Na Higuaina. Higuain přehazovačka. Zblokovaná rána. Jsem přesně čekal, že vystoupím a on se mi tam... A mi tam pláchne. Dobře, tady nic nehrozí. V naprostém pořádku všechno. Pojďme to. Ježišmarja, bozežura, to trefilo do hlavy. A pak to šlo ze hřiště. Je. Nemůžeme se nějak dostat do zápasu. Tak se mi to nechce dostat do ruky. Jako dobrá práce v obraně, ale dopředu teda hraju strašně. A zajímá mě, kdy to rozhodčí hodlá písknout. Se hraje 4. minuta nastavení, no to je dost. No, žádný velký zázrak zatím. Hrajeme 0-0. Výkonnostně to teda žádná bomba není. Sice dobrá práce do defenzívy, ale dopředu jsme naprosto bez zubí. To bude chtít nějakou změnu. Tak jdeme začít hrát svoji hru, přestaneme asi blbnout. Tady ty bodíky by docela přišly vhod. Nevončo. Ale ne, on nikdo nenabíhá. Všichni se zastavili na vápně, absolutně nepochopitelně. Dobře, ještě to hráči Red Bull nezvládli tady to
rozhrávku. A Red Bull napadá. Tady je Matuidi. González sice zbíhá, ale je tam bráněnej a Matuidi mu mezi tím sebrali balon. Vola. Dobře. Dobře. Ještě jednou dobře. Do třetice dobře. Dlouhý balon. Fantastický úplně. Pojď. To je Pellegrini. Zaber. Jaj. Zatím hrozný. Pojďme už konečně vymyslet nějakou... Ty vole. Ježíši Kriste, to byla minula. A fantastický obraný zákrok. A ještě to chytneme na hřišti. No tak tohle to byl zákrok neuvěřitelný. Možná zákrok, který opravdu reálně zabránil gólu. Tak a pojďme vyslat Robéna. A už pojďme vymyslet taky nějakou solidní akci. Ale Robén nemá se tak rychlosti. A tady to je dobrý balón na Higuaína. Higuaín! Higuaín! Výstup. Dobře. Dobře získaný balón. A ještě bojuj! Dobře. Ještě. Ty vole! Pome dozadu. Shit. Dobře. Dobře blokujeme, ani se ty střely nedostanou na Handanoviče, což je super. Tak ale zaber Pellegrini už. Bože. Vony se k tomu balonu natočí. To je hrozný. A tohle je ale famozní nahrávka. Ty vole, jak oni to prostě zblokujou všechno. Je tam jeden jediný hráč v tom vápně a stejně to zblokuje. No. Pellegrini potřebuje change. Je tam hrozně pomalej. Dáme tam Mechireze. Uvidíme, co to udělá. Ježíš Maria. To hlavně vůbec nemělo být na Higuaína ta nahrávka. Ty vole. Co tu zkoušíš? Co tu zkoušíš, Hošane? No, 13 minut dokonce. Už to porovnám s tím minulým zápasem, tak to je opravdu teda hodně markantní. Ty vole. Aj, teď jsem asi netrefil balón, co? Asi za kartu, co? Ne? Tak to čemu, že to nebá žlutá? Takže pán nebezpečná standardka. To teda jednoznačně, o tom ani potom. Naštěstí ale zakončili dost strašně. Tak a pome. Figal. Vyšli to tam. Pojď. Ty vole, to není možný. Tak a dost. A dost. Yes. Konečně. Ne. Ty vole, to si děláš prdel.
Tady z těch offsideů je na zvracení, že se takovýhle offsidy pískají, ty vole. To je fakt příšerný. Je občas přijde, že fotbalový pravidla dělali matematici, a ne fotbalisti. Ty ve 2 minuty do konce, no to není dobrý. No ale... Jakoby... Tady šel první balon. Ach jo. No. Tak to bychom měli. Což je místo toho, abychom se radovali z vedoucího gólu na 1-0. Tak na úplném konci nastavení inkasujeme. Tohle to byl okay, ten správný hovnový zápas, kdy v minulém zápase se nám vydařilo všechno, na co jsme šáhli. Tady v tom utkání se nám nedařilo vůbec nic. Ty vole, no. No nic, no, tak je tu konec. Bohužel utkání jsme teda brutálně nezvládli. Prohráváme s New Yorkem Red Bulls 1-0. A můžeme jen doufat, že jsme si tu smůlu vybrali dneska a že ve finále poháru se nám bude dařit lépe. No v reálu to znamená, že... V reálu to znamená, že Philadelphia je pro nás asi tuhle chvíli už nedostižitelná. Má náskok 9 bodů, i kdybychom ten zápas dobru využili, tak i tak má náskok 6 bodů, takže tam asi šance není. Takže vypadá to, že budeme teda asi se snažit držet třetí místo. Tam ta pravděpodobnost je opravdu nízká. A nás dneska čeká New York City FC, to je 10. Takže si pojďme provést simulaci. Utkání jsme teda naštěstí zvládli, vyhráli jsme 2-0 gólem Higuaina a Matuidiho. A teď se teda snad podle mě úplně poprvé v sezóně, znamená v 31. kole, se stabilizovala tabulka. Všichni mají stejný počet odehraných zápasů. Takže jak vidíte, Atlanta nakonec trošku začala klopítat. A má náskok na Philadelphia teda už jenom 3 bodů. A v závěsu jsme my 6 bodů na Philadelphia, a 7 bodů na nás ztrácí Columbus, Chicago ztrácí 5 bodů na Columbus, New York Red Bull 4 body na Chicago, DC United 5 bodů na Red Bull. Takže asi nejzajímavější boj bude o to 7. postupné místo. Tam jsou ve 4 bodech 3 týmy. A někdo z trojice DC United, New England a Cincinnati Hold prostě nemůže jít dál. Takže to bude docela zajímavý sledovat. A nás teď čeká utkání s Montrealem, který je 11. To bychom se taky měli zvládnout, tak uvidíme. Utkání jsme naštěstí zvládli, opět jsme dominovali, opět dával gol Robben a taky Pizarro se prosadil, takže vítězství 2-1 nad Montrealem. A dokonce základní části nám scházejí dva zápasy, takže to, že bychom se dostali před Philadelphia, už je opravdu jenom v rámci teorie. Protože pokud se hraje na rozdíl skóre v Americe, tak bychom museli ty dva zápasy vyhrát dohromady, no víc jak o 8 gólů, abychom vlastně Philadelphia dostihli. To asi úplně nehrozí, to by Philadelphia ještě musela taky oba ty zápasy prohrát, to asi ne. Ani nás nehrozí Columbus, sice s Columbusem hrajeme úplně poslední kolo, ale ani ten nás nehrozí, takže myslím si, že třetí místo je jistý. A myslím si, že to je fenomenální úspěch, že jsme umístili na třetím místě. Je to skvělý výkon a jsem na nás pyšnej. Každopádně teď už nás čeká finále US Open Cupu proti Philadelphia. Budeme vedení jako domácí tým, jsem zvědavý na jakým stadionu, tak držte palce a jdeme na to. Yes, hraje se v Atlantě, doufal jsem v to.
A tady je trofej pro vítěze poháru. Já jsem tajně doufal, že se bude hrát na tady tom monumentálním stánku v Atlantě, a taky, že to tak je. Zaplať pámu za ty dary. Bohužel, ale mám špatný zprávy. Nějak jsem to nevyhmat. Nevyhmátil jsem ty termíny a nevystřídal jsem klíčový hráče. Takže dneska nebude hrát ani Robin, který je brutálně unavený, ani Iniesta, který je unavený. A Higuain nevím, jestli zvládne celý zápas. Ale ono to nevadí. To střídání přijít stejně někdy muselo. Takže uvidíme, jak dlouho nám vydrží některý hráči. Doufáme, že celý zápas. Po případě tam pak Iniestu z Robinem můžeme poslat třeba druhým poločase. Uvidíme, jak na tom budou. Každopádně, tohle je naše sestava. V tomto finále. Pojďme si ještě pár na sestavu Philly. Tady máme. Asi někdo úplně známej. Koho bychom znali. Ne. Neznáme si nikoho. Že by byl z našich luhů a krajů, nebo luhů a hájů, nebo jak se to říkám. Tak pojďme na to. Máme výhodu výkopu jakožto domácí tým. Philadelphia je druhý tým západní konference. A je to takový přímý porovnání mezi těmito dvěma týmy. Jak na tom oba v reálu jsme. Tohle vypadá zajímavě. Tam je Higuain, vyskoč! Ty jošišmarja. To byla srážka, to vypadalo smrtonosně. A ještě si něco vysvětlujou fotbalisti. Tady tu cutscenu vidím poprvý. Higuainovi se teda moc nechtělo zpátky. Arjen Robben zvažuje ukončení kariéry. Doufejme, že ne, já mám pocit, že má s náma smlouvu na 2 roky, ne? Pokud se nepletu, jsme podepisali 2letý kontrakt. Tady to by ukončení kariéry nemělo hrozit. Nebo já nevím, jestli musí... To je třeba, nad tím jsem nikdy nepřemýšlel, musí hráčovi nutně doběhnout smlouva, aby ukončil kariéru, nebo ji může ukončit dřív? Třeba s nějakou... nevím, penalizací nebo co já vím. Jak to ve fotbale funguje tady to? Nad tím jsem nikdy nepřemýšlel. Jevole. Zapomněl, že tam nemám Robena. To byla chyba ve skluzu. Ale tady to ubráníme, dobrý. Ježišmarja. Byla hrozně krátká přihrávka. Překvapila mě, ale to je to docela slibně se rozvíjící akci, a tady je Gonzalo Higuain. Higuain už maže na bránu, Higuain. Ježišmarja. Já teda válím dneska. Tak komu tam asi tak dát? No, trošku nám to vázne. Tady ten balon taky přišel trošku pozdějc, ale Pizarrová výborný zpracování, gól! 23. minuta utkání a vedeme v finále poháru 1-0. Ten Pizarrův první dotek, to je luxus, podívejte se na to. Těžká pozice, ale tím první dotekem se Pizarro dostane mezi 2 stopery. A otevírá skóre 1-0.
Ideální vstup do zápasu, pecka. Úplně stejná situace, tentokrát to nevyšlo. Hezky. Ježiš, boss Žuro je taky nějaký znavený. Ale ještě to zvládne. A pošle ještě dobrý center do vápna. Dobře, González. Výborně na Pizzára, který se ještě snaží udržet na balónu. Tyva, ještě jsme to nějakým způsobem dokázali ten balón udržet. Ale teď jsem dvakrát klikl, což místo toho, abych ten balon udržel na kopatě, tak jsem ho vlastně dal od nohy. S tím, jako bych chtěl to hráče přesprintovat. Dobře, González. Ale bohužel to nešťastně odráží k protihráčům. A výborně Handanovič, fuj. Dlouho tyko měla Philadelphia míč na kopačkách a dlouho se nám tady vrtali. A s Handanovičem, nebo s míčem v Handanovičových rukách končí první poločas, po kterým vedeme ve finále amerického poháru 1-0. So far so good. No, Philadelphia se to snaží pořád hrát po straně a vůbec jí to nejde, ačkoliv teď teda trošku náhodně se tam dostala, ale jinak opravdu jí to nefunguje. A zkouší to stále a stále dokola. A ono to stále a stále nefunguje. A teď dobrý náběh. Pojď, zaber. Zaber. Ježíš Maria. Figale. Pomalý. Ne, Píšček, ať se nestavuje, spíš ať tam se běhne jiný hráč. Píšček, ať radši máže do vápna, protože tam jsou 4 hráči soupeře. Výborně. No tak, kolik vás tam bude potřeba, abyste mu ten balon sebrali? Je to náročný. Ty vole. A! Ah! Handanovič je tam, je to dobrý. No teď komu? Bože, že na tohle to už asi nebude mít sílu.
Výborně, Pizarro se dokázal odpoutat už od dvou hráčů. Vysílá na Higuain, na Gonzalo Higuain a teď mu tam skočil do podnohy a ještě dorážka. Bozežur to ještě zvládne, ale špatná předávka. Bozežur už má dost. Ty vole, teď se mi tam týpek uvolňuje, to není dobrý. Ale Piščák tam naštěstí je včas a zvládne to, zvládne, výborně. Ono i Pellegrini už to začíná mít plný kecky, celkově už některý hráči začínají pomalinku odpadat. Zrejme, jak ty poslední 20 minut zvládneme. Jej, už po několikátý to Higuainovi vzali v momentě, kdy už s tím balonem něco dělal. Bozežur z posledních zbytků sil ještě získal balon. A škoda, jsem nevyhmátl tu nahrávku. Tak teď. Vyražený míč. A dostane se k němu González. Posílá balon do kraje. Ale bohužel Figal nedostane balón nikam jinam než naproti hráče. A vůbec se nepředušuje, my nemáme vůbec možnost střídat. Tohle bude v pořádku. No a teď už konečně můžeme vystřídat, ježišmarja. Právě to, že ty hráči jsou úplně mrtví. Každopádně my si tam pošleme takhle jistotku. Bože, že do toho má taky dost. No ale Higuaina si tam chce nechat, kdyby náhodou došlo, nedej bože, na prodloužení. Tak ho tam chci mít. Útočník už to vydrží tu chvilinku. Takže střídáme. Higuaín to bude muset těch posledních 10 minut vydržet. Výborně Iniesta. Výborně Iniesta. Čerstvý maso na hřišti okamžitě ukazuje svou sílu. Iniesta vystřelí. Fantastická akce Iniesty. Okamžitě se Iniesta zapojil do hry. A málem rozhodl zápas. Každopádně pro nás ještě vybojoval rohový kop. Což nám určitě přijde k duhu, takhle v závěru zápasu. Bohužel se k němu dostal dřív brankař. Ale ještě výborná práce při napadání a tohle je dobrý míč, taky dobrý míč, ježiš, to je škoda. 87. minuta utkání, stále vedeme nad Philadelphia 1-0 a pozor na tento protiútok. Pozor na tento protiútok, Piščák už toho taky má plný kecky. Naštěstí se Philadelphia ale sama obrala o možnost zaútočit. Tam se ještě Robben k tomu míči dostane. Co? Tak jak tohle to mohlo být offside, to by mě zajímalo. Robben byl celou dobu na té léně. Celou dobu byl na té léně. No, těsnej teda. Konec! Je to tam! Je to tam! Porážíme Philadelphia a získáváme US Open Cup.
Krásná oslava na nádherném stadionu, moc hezký pohár, sice to chvilkama vypadalo, že ho odhoděj. Tady mě třeba mrzí, kde je realizační tým, kde jsou náhradníci prostě, tady by měli být klidně nějaký zase náhodně vygenerovaný týpci. A tady je potvrzeno všechno. Tady je potvrzeno všechno černé na bílém, vítězem poháru jsme my, Inter Miami, je to první obrovský úspěch Miami. Jejich první trofej. Tak a my tady zakončujeme sezónu ještě jako takovou. Tady jsme naprosto přejeli tým New England. Vidíte na střeli 8-0 a držení míče 64% na 36. Vítězství 2-0. Perfektní závěr sezóny. A ještě nás čeká utkání s Columbusem tedy. A je tady poslední den základní části. Pro nás už nemá prakticky žádnou motivaci. Philadelphia už je bohužel stále 6 bodů před námi. Nemáme šanci přeskočit. Columbus daleko za námi. Nemá šanci nás ohrozit. Každopádně zajímavý souboj bude určitě o první místo, ten se nakonec dramatizoval. Atlanta hraje s DC United a Philadelphia hraje s Chicago Fire. Jsou od sebe jeden jediný bodík, takže pokud by Atlanta klopítla a Philadelphia zvítězila, tak se ještě může dostat na první místo. A ještě zuří fantastický souboj o sedmý postupový místo. Vidíte, že DC United a New England mají stejně bodu a New York City ještě o bod zaostává, takže tři týmy tady mohou ještě stále postoupit do playoff. V západní konferenci tam je o titulu naprosto jasně rozhodnuto Seattle. Sounders mají brutální náskok, jsou úplně v klidu. A taky už se tam moc nebojuje, ale opět stejná situace, tam se taky bojuje o postup. Dokonce ještě zajímavěji, tam jsou v jednom bodu dokonce čtyři týmy. Whitecaps, Portland, Nashville a Colorado. Tady ty týmy jsou v rozdílu jednoho jediného bodu a jsem nakonec zvědavý, kdo postoupí. Každopádně my se teď odsimulujeme náš zápas s Columbusem. Ten zápas jsme bohužel nezvládli, Columbus měl jednu jedinou střelu za celý zápas, dal z ní gól. My jsme ani jednu nevyužili, ale říkám, nějak nás to netrápí, stejně už nebylo moc o co hrát. No a nakonec teda to dopadlo tak, že Philadelphia ten tlak nezvládla, utkání prohrála dokonce s Chicago Fire a Atlanta ta zvládla svoje utkání úplně v pohodě, to znamená, pokud se nepletu, tak Atlanta postupuje přímo do druhého kola, předpokládám. A my teda tím pádem Philadelphia by měl hrát s DC United, my s New Yorkem Red Bull a Columbus s Chicagem. Nakonec teda postupuje DC United, nakonec Nová Anglie, ani New York City a ani Montreal, no Montreal vlastně už neměl, nebo měl šanci. Se nakonec nedostali, takže DC United je sedmým týmem a západní konferenci to nakonec zvládlo Portland s Whitecaps, ale podívejte se na to. Whitecaps a Colorado Rapids, všechno to bylo pouze na rozdílu skóre, oba mají dokonce mínusový, takže tady vidět, jak strašně tady je důležitý každý gól tady v té lize. Každopádně teda to jsou týmy, které postupují, to znamená Seattle rovnou do druhého kola, Los Angeles s Whitecaps, Sporting s Portlandem, Minnesota z Real Salt Lake. No a jak to tady probíhá? Hraje se jako jenom na jeden zápas, nebo na odvetu, nebo vůbec nevím, jak to tady je? Nikdy jsem nemám s tím zkušenost, asi možná na odvet, ne, tak to vypadá, že hraje fakt na jeden zápas. Škoda, že hrajeme doma, že nehrajeme na tom krásném stadionu Red Bullu. No nevadí, vypadá to, že to tak skutečně je. Každopádně, taková je v takové chvíli situace, postupujeme dál. V dalším díle Takže takhle to je, taková je situace. V dalším díle už budeme teda hrát playoff, teoreticky bychom asi teda mohli vždycky zahrát dva zápasy, uvidíme taky kam dojdeme. Ještě se podíváme na jednu věc, chci vám ukázat, jak nakonec dopadla tabulka střelců. Takže nakonec nejlepším střelcem americké MLS je Gonzalo Higuaín ze 17 góly. Nakonec ho ještě stíhal Gutierrez z Kansasu, 16 branek a Pizarro 16 branek. Takže máme tam hnedka dva fotbalisty, z naší strany tam je ještě Arjen Robben, který skončil 11., což je taky neskutečný výsledek tohohle fotbalisty. A jinak už tady nikoho nevidím. Na čtvrtém místě Vela z Los Angeles a Kamara z DC United na pátém místě. Dál už to asi nemusíme úplně probírat. Nejlepší nahrávači Pizarro. Pizarro 11 asistencí, skvělý výsledek a třetí Higuaín. Opět tam máme dva zástupce vlastně v top trojce, což je taky skvělý. A nejvíc čistých kont, tam máme Ortize na 15. místě. A samozřejmě Ortiz chytal jenom něco málo přes půlku sezóny.
takže ten nemůže zákonitě dostihnout zbytek a stejně tak Handanovič tady odchytal. Vlastně Ortiz odchytal 24 zápasů a Handanovič 10. Takže Handanovič neměl šanci se tam dostat. Každopádně si myslím, že by reálně ohrožoval ty nejlepší. Ale to je jedno. Takže jo, dámy a pánové, to je pro dnešní video všechno. Pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like nebo odběr. A pro dnešní dílo to bude vše a u dalšího videa, kde už budeme hrát playoff, se na vás těším. Mějte se hezky. Ahoj.